Jako malý kluk jsem jezdíval na prázdniny do domu svých prarodičů, kde na stěně visel veliký obraz, na kterém bylo pod nočním oblohou vymalováno velké stádo ovcí a mezi nimi sedící pastýř, který je hlídal a evidentně si s nimi dobře rozuměl. Umělecký ten obraz asi za moc nestál, ale mi se moc líbil. Dýchala z něj pohoda a zvířátka jsem měl vždycky rád. Až mnohem později jsem pochopil, že na tom obraze malíř stvárnil Pána Ježíše uprostřed těch, kteří mu patří. Jde o jednu z klíčových ilustrací vztahu mezi Kristem a námi, které rozuměli křesťané od samého počátku existence církve. Vychází z textu 10. kapitoly Janova evangelia, kde Ježíš říká: Kdo však vchází dveřmi, je pastýř ovcí. Tomu hlídač otevírá a ovce slyší jeho hlas. Své ovce volá jménem a vyvádí je. Když všechny své vlastní vyžene ven, kráčí před nimi a ovce ho následují, protože znají jeho hlas. V tomto biblickém obraze spolu korespondují dvě důležitá sdělení. Tím prvním je, že pastýř zná všechny své ovce jménem. Tím druhým, že jeho ovce velmi dobře znají jeho hlas, dokáží jej rozlišit od hlasu cizích lidí a jdou za ním kamkoliv sehne. Pokud jste někdy pracovali se zvířaty, víte, že vycvičit jedno dá dost práce. Ale přimět celé stádo, aby vás poslouchalo na slovo, následovalo vás tam, kam jdete, a ještě si každé jedno zvíře pamatovat jménem, je možné jen za předpokladu, že jste s nimi od rána do večera. Že jste s nimi od jejich narození až do smrti. Že jim pomáháte na svět a léčíte jejich rány. Že s nimi sdílíte svůj život a oni s vámi sdílejí ten jejich. No a přesně takový je Pán Ježíš. Vyjádření, že každou ze svých ovcí zná jménem, znamená, že o každém z nás ví úplně všechno. Ví, kde máme své silné, ale i slabé stránky. Ví o každé naší jizvě a breberce, která se nám honí v kožichu. Ví o každém vlasu na naší hlavě, tedy vlastně chlupu. V našich životech zkrátka není nic, o čem by nevěděl. Zná nás od A do Z. A tak je nic v našem jednání nemůže překvapit. No a to je skvělá zpráva, protože to znamená, že před svým pastýřem si nemusíme na nic hrát. Úspěšní chovatelé velkých zvířat zpravidla bývají, na rozdíl od panelákových milovníků pejsků, křečků a papoušků, docela tvrdáci. Ví lépe než oni, co je pro ně dobré a co ne, a potřebují mít mezi zvířaty autoritu. Někteří pastýři ovcí prý měli zvláštní výchovnou metodu pro ty, které měly tendenci si chodit, kam se jim zachtělo. V takovém případě pastýř ovci prostě zlomil nohu. Pak nohu ošetřil, zafixoval a nosil ovečku tak dlouho, dokud si svůj život a své preference zcela nespojila s ním. Taková ovce se pak stále pohybovala v jeho blízkosti. Už nikdy nikam neutekla a tak nehrozilo, že by se ztratila a nějaká šelma ji roztrhala. Nevím, jestli se to ještě někde mezi pastýři ovcí praktikuje, ale mám podezření, že Pán Ježíš to se svými ovečkami občas dělá podobně. Protože oni patří jemu a on jim. A protože jen on ví, co je pro ně nejlepší, a kudy jít, aby to pro ně nakonec dopadlo dobře. Tak hezký den, důvěřujte svému pastýři a raději od něj nikam neutíkejte.